Ano, příprava na první a poslední přepadení hlaváčku. Ahoj, vidíte. Já teď pistu. Ahoj, no. Tak počkej, pojď sem. Stoj, pojď sem. Tak, ještě pro pistol, rychle. Tak, čekejte. Pojď sem. Tak, a jdeme. Unikátní přepadení. Jednotka rychlého nasazení, svat. Ano, svat běží. No to je zase, to je úplně divocí. Já to zbrdám. To je na náměstí a banku. Dobrej, vidíme tohle, ale dejme... Běž na banku, ty! Normálně to je to, co dá. A tam se dá... Vidíte, nebožil.